Δεν έχω τόλο. Τέκει. Dobrý, až do té vidlice. Ještě tam stoupnout. Neboj se, zepři se, dobře. Dobrý, a dolů. Připraví se Kristián pomalu. K jiného se skočit. Dobrý, Kristián, hop. A do jaký? Do té vidlice velký, do té velký vidlice. Stavit se musíš. Narovnat a dolů. A hezký seskok chci vidět.